vylínávání nejen u koní. To je šílený. Fuj. Tak ovce. No máme chlupatý i tvoje, a toho tam nevozíš. Fuj, mete. Krásný. Netočí se. U moře bude foukat potom. Bude foukat. Zdravíme. Já nevím, co se říká. Jak se mu to točí? Aby se odlít. To je dement. Tak, po dlouhým době vás vítáme znova u vlogisku. Naposledy to vlastně byl asi ten s tím sněhem, ne? To je o hodně dlouho. Takže jsme si řekli, že dneska takhle při neděli vám tady zase ukážeme nějaký videjka od nás, protože máme ve stáji velkou změnu. Máme ve stáji velké změny a nové přírůstky. Argine! Protože se nám, kdo mě sleduje na Instagramu, víš, že se nám narodilo hříbátko. U čeho jsme s holkama byli, takže vám ho ukážem. A s našima klukama a s Martinou taky něco provedem. Takže teďka vlastně já jsem ještě byla dělat Argovi novou krmnou dávku, to bych vám potom asi mohla taky ukázat. Že jsem mu to zase trošku obměnila. A potom budeme něco dělat, nevím co, asi nějaký kabaletky na jízdárně bych to viděla. Tak, tady ukážu naši hvězdu. Nově vyšlou. Tohle je naše malá Darcy. Narodila se 24. dubna. Tady v naší poničce. Pojď sem, Beruško! Ahoj! Ty jsi krásná holka. Vidíte něco? Tohle je Darcinka. Ahoj. Ahoj, ty zvědavý hříbátko. Nazdar. Ty zvědavý hříbátko. Nazdar. Nazdar. Šošulko, malinká. Jo, podrbat. Jo, se. Teď dám tu trávu s dovolením. Hlavě chci sem dát masku možná. Pojďme, ukaž se v plný kráse. Už úplně hladoučky, ale furt to z něj hrozně lítá. Nevím, co ještě hodlá no tak tady je to. A teď bude vidět, že tady má ty chuby a tady je úplně to. Takovou tu mastičku hrozně masnou, ten Infadolan, nebo jak se to jmenuje. Schodíte ten telefon a půjdete do salámu. Martino. No tak to si zabila, no, dík. To je přeliv. Jinak nejde. Promiň, Martino. Chtělo to už trošku nějakou změnu.
Tak, pomalu, v klidu. Pomalu, tak. Plušeme hezky, tak. Smartino! Ježiši Kriste. Hej, ty jsi fakt malej provokatér, ty vole. Zloprcek. Tak, rozhodli jsme se, že je tady takhle trošku protáhnem. Tady jsme jim na začátek dali jenom takhle kavaletky. A Argus dostal pro jistotu zvony, protože se nám minulý týden stalo, že byl taky takhle vypuštěný a strhnul si patku. Trošku víc, ale v pohodě ani neokulhal nic, takže pro jistotu, protože to je tele, tak dostal zvony, který nosil naposledy, když byl nakovaný, což už je hodně dávno. Jsou všichni krásně vylínaný, už mají všichni krásný, krátký kožíšky. Kubu, jo ano, máme tady brigádníka na dnešek. Je to zloprcek. Tak, dobře Argi. Páša. Ne. Natáhněte se, žíželi. Tak. Tak je hezký, ano. Paráda. Tak, ano. Počkej, nejdřív tebe, potom si mám. Kam jdeš? Potom ti namočím šumák. Tak úplně změrně. No jo, to je jak Lucky. Že Argus přebarvuje zrovna podle toho, jaký má kamarády. Což je blbý, protože tady další bílej klin není. Nebo je, ale nemyslím. Podívej, úplně takový nagrzlej. Víš, Argino? Řádně všechny ty chlupy, jo, krátko. A tady to zní taky. Taky vezmu. Logísek. Logísek. Má tady další klíště. Aj karamba. Vyndat. Máš klíště. Hej ty.
To je zase bílý to zvíře. No fuj. Kde se mě ocas? A to je nejlepší způsob tohleto. Krát se tam nevejde celý, mám tam málo vody. Peťulko. No jo. Voda, viď. Všechno se musí zachytit. Že je mistře? Je to tak. Že je paní? Takhle. Že je slečno? Ono se to vyválelo. To zvíře. Ty holky odvazují koně, když je krměj. Martina se rozhodla s Lakin taky, že se jdou občerstvit ještě na travičku. Co ty? Tím jsem tě mila, ty joudo. Oni prostě nechtějí, oni chtějí na trávu. Teď do něčeho kopnete brzo. Běžím do výběhu. Máme krásný čistý zvířata. Argo má po stoletech zase bílou hřívu. To se leskne. Ale má hnědý to bříško. Kam jdeš? Jdi si po svým. Super. Se velmi pích boku. Bezva. Kam to pošel Laky? Paráda. Ale bylo to jenom do sena, takže je dobrý. To asi nikam nepošlo. To je malá. No to co je? Listí. Oj. Kdyby to jako nedošáhnu. Pořádně. Ju. Už máme všechno hotové. Jsme se přišli pojat na miminko. Ty jsi unavená. Unavená prdelka. Už to tam není vůbec vidět. Já taky potřebuji. Tak 5 metrový ideální. Já měla 3 a ty byly úplně v klidu. Ne, to nebyly 3, to byly 160, takže 1,20 m. Marek, sundáš si tu.
čabraku a já ji nebudu zbírat. Byla to štísla? Opratě si chodím. Opratě. Na opratě si. To bude možná akorát. Ale já bych je potřebovala jenom na pasení. Jinak si taková... Ale. Já potřebuji, aby byly nějaký jako prodlužovací, že tam něco zmáčkneš, oni se prodlouží. Na ježdění jsou mi takhle akorát. Takže teďka tady právě stříháme náš vlogísek a zjistili jsme, že jsme absolutně nenatočili žádný konec. Právě jsme tady u nás, takže vlastně jsou to záběry ze 2 dní, to ježdění a to vykrokování, co jsme šli ven na tu trávu, to byla neděle. Takže to je z neděle, takže takovej... To bylo možná ten státní svátek. Já nevím. To je jedno. Prostě 2 dny. Prostě 2 dny to jsou, jak jsme měli koně a v podstatě skoro nic jiného tam není. A naše hříbátko. To jsme vlastně byli 1 den ve stáji, už jsme chtěli jít domů a Kopča vypadala taková docela už unavená, hodně si lehala, tak jsme tam na ní chvilku koukali a potom začala rodit. Takže jsme byli přímo u toho porodu, ty malý dásenky, takže to bylo hustý. A tak, takže se loučíme, jde se v Pampárově. Ty něco chceš říct? Proč máš zase tu čepici? Tady svítí sluníčko, fouká vítr. Jo, no. To by bylo vidět, že jsem v tom videu taky. Jo, takhle. To jsem to já pořád. Takže se loučíme a zase někdy. Bye.